na svoje věci, jsem prýte častěji, tak nazdar, když jste tady poprvé, tak dobrý den. Pro vás dobrý den, abych vám to nějak vysvětlil, co tady bude jít. Papíčka je prodační představení, kde vlastně herci a já. Já mám dnešní pozor, protože nemůžeme se smět. Že jsem prostě, jak já se použil proti systému. Takže to je prodeční představení, kdy vy budete součástí toho představení, vy si můžete vybírat hry, vy si můžete vybírat tématy, jak budeme hrát, postavy, jak budeme hrát, návody, kdy jsme postavili jako návodu, se mnou ještě jako dobrovolník a nebojte se, uvidíte kluky, kdy si čihnete, že to zahříte, bude to hezký. Dneska tady mám jednu hosta, který už tady známá, jako je z ní díl, už tady byl, tak já bych začal celý představování. Marián Čurkona, hudební. Romantická báseň o tom, jak přijde instalatér opravit pračku.
se můžeme pokusit udělat. Dobře, uděláme. Já velmi znám jeden z prospekt těch dobře, Igor, a že to hodně. Je to teda hodně, ale to je nový, který dělal první práčku. Ano. Ano. Je tady stále ještě někdo, kdo má domů? Třeba mám tam hodně, no. Ty máš domů? No. Protože jí bylo vlastně stavní za to. Dobře, tak jo, tak jo. Romantická vás jako instalatér je jeho práci, to je jeho uslání, to je těch, který si nese tu prašinu s názorem a tyhle ty věci. No, no. To je někomu konkrétně opravit. Konkrétně povíme někomu. Jelenovi! Ty mám trošku rozličku jaký instalatér. Když jde opravdu prašku, tak pravděpodobně asi tam bude nějaká paní nebo slečna, že? A pláň? Prosím? Pláň? To je už stříhal, že jsem vždycky to tohle zvedl na stačící uvěky a pošel. Prosím tím produkte v prdech. Takže romantická vásen o instalatérovi, o jeho životě, ja? Hof am Goethe, der romantische Fick-Fick mit instalatér. Paneláku v krči. Praskla voda. Tím končí nám rodinná pohoda. Kučerové nebudou mít vypráno. Však sousedé pod nimi zas nebudou mít uslanu. Voda už stropem prosakuje. Manžel s prostí vyskakuje a volá instalatér. Tak tady to má. Pojď to ty kvůli. Na kučelí mi bydlí ještě věra. Kukačík opravil tím, že vydal pátér. Umí spravit mnoho věcí. Ti chci říct, že to jsou ještě, ale pro ty mimo je nějaké
Jo, tam to jsou tři už musí. Věra, Věra. Věra tam taky. Jo, Věra dostala po třech stranách. Přímo od vody.